No vidíš to, tady tě máme. No ty jsi malinký krasavec. Je to mládě Andulky. A za chvilku tě budem točit, jak tě pěkně vykrmíme. Že jo? Budeš divočit s Čikem. Jo. Budete parťáci. No jo, kuku. No vidíš. No vidíš, no pojďte. Kuku. No nazdar. Tam máš hrozně velký oči. Teda. Ty jsi nějaký kusanec. Co tady? A v chovu nám zahnízdili Texasáci. Jsou tam vajíčka. A v příštím videu kolem konci února ukážeme divákům, jak poznat oplozené vajíčko. Andulek. Že jo? Ale ty jsi normálně jako opelichaná slepice. Že jo? Musíš ještě pořádně vyrůst. Budeš asi žlutej, zelený. Nevím. No kuku. Ještě uděláme takhle. Kuku. No vidíš, ty jsi tady. No vidíš. No teda. No nazdar. No jo, to ty chodíš tak rychle. Ty chodíš rychle, Ježišmarja. Počkej. Ty mě doženeš. Hele, na to, jak jsi tak malej, tak jsi nějaký šikovnej. Že jo? No jo. Takovou Andulku možná jen tak nikdo nevidí. Tak budem dělat i takový videjka. Máš pěkně plný volátko, co? Počkej, ukážem na kamerku. Pojď sem, tady. Pěkně plný. Tady. Tyjo. Kam valíš, prosím tě? Tak ještě jednou. Vy bys měl jít normálně do podestýlky a chrnět. Kam valí? Čikulo. Jsi malej Čikula. Čikula se bojí samíček. On nechce mláďátka. Když tam má samičku, tak utíká. Jo. No tak jo. Ahoj. Teď si tě budu kamerovat často. A uvidíme, jak jsi vyrostl. Tak za 2 dny. Jo, pojď sem. Kuku. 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 Tak. No pojď. Není ti zima? Já budu muset zabalit do svetru. Že jo? Ale řekl ti, že máš nějaký vystouplej normálně nos. Ozobí, co? Pěkně teda. A ty jsi nějaký spokojený. Ale vypadáš podivně. Z druhé strany. No kreativy. Ale máš nějaký velký oko. A ty jdeš rovnou spinkat. No neříkej. No ty jdeš spinkat. Haj. Spinká a sní. Mravenec lesní. No. Ale
Ještě dneska ukážeme ty Texasáci, co tam vyvedli. S těma samíčkama oba zároveň. Oba mají vajíčka, ale nevím kolik. Uvidíme, který z nich byl lepší. Ten tu nahoře, myslím, měl radši. Tu tam úplně proháněl, tu tam vlastně hodil do budky. No, tak ukážeme v příštím videu. Tak pápa. Jdeš hajat. Jdeš hajat. No je mi to jasný. Hajinko. Hajinko. No pápa. No pápa. A ty jsi otevřel kukadlo? Tak pápa. Ale hodím tě tady. Nechce ještě projít? Hej Maria, co mě tady dělají? Kam mám jít? Doprava, doleva, já nevím, já jsem ztracený. Já jsem ztracený, já jdu dopředu. No vidíš to. No vidíš. No teda ty jsi uvalil kusanec teda. No vidíš. A dej zpátečku. No. A zase na druhou stranu utíkej. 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 No utíkej. No utíkej. A keď jednu. A utíkej. Jedem. Čiky. Do toho. Čiky. No vidíš to. A toto bude úplný miláček. Že? Takže čiky. Ahoj. A uvidíme se v dalším videu. Jak spolu vyrostl. Pápa.